Vítám vás v dalším kurzu malování enkaustiky. My už jsme toho zvládli docela hodně. Zkoušeli jsme si, jak se přáníčka maluje, jak se nanáší vos, jak má vypadat naše místo pro malování. Dneska si zopakujeme kytičky, protože jich trošku víc, než jsme si ukázali v minulém dílu. A potom si ukážeme malování na další papír, ukážeme si další techniky a dokonce tu žehličku otočíme. Někteří z vás, kteří budou mít starou želičkou, budou s tím otočením mít asi trošičku práce, ale vy to určitě nějak vymyslíte. Takže začneme těma kytičkama. My jsme si ukazovali kytičku, při které jsme vlastně malovali hranou žehličky a tu kartičku jsme otáčeli. Takže si vyzkoušíme trošku jinou kytičku. A my můžeme na to použít úplně klidně třeba kartičku, která se nám nepovedla. Zopakujeme si klidný rovný tah. Tak, barvy se nám krásně promíchaly a přitom ta kartička předtím třeba vůbec nebyla hezká nebo vůbec nebyla dodělaná a to, jak teď vidíte, vůbec nevadí. Tak. A zase opakuji, je důležitá přední hrana žehličky, protože teď s tou přední hranou žehličky budeme malovat kidičku. Ta kytička se jmenuje Kala, je strašně jednoduchá a uvidíte, že ji zvládnete úplně hned. Položíme rovnou část žehličky na papír. Tu žehličku, já vám to ukážu na nečisto, tu žehličku budeme tahnout ne po hraně, ale budeme plochou odtahovat vosk. Čili my přední část kytičky odtáhneme vosk plochou, pak ji přetočíme a pojedeme hranou dolů. Já vám to ukážu ještě jednou. Plochou nahoru a po hraně dolů. Zkoušejte si. Možná, že to na poprvé někomu nepůjde, ale zkoušejte to. Určitě to zvládnete všichni. Nesmíte chvátat. Vosk musí mít dost času, aby se rozehřál. Vidíte, že mi taky někdy sjede žehlička po vosku. Ale to je jenom proto, že jsem chvátala, jsem taky trošku netrpělivá a zvědavá. Tak. pojedem. Tak. A protože víme, že kaly mají takové pestíky uprostřed, tak já si zvolím třeba tuhle barvičku. A pestíky v těch kytíčkách se jako jedna z mála věcí dělají špičkou žehličky. Tak, zapíchneme do vosku žehličku a uděláme takový rychlej pohyb. Je to takové po a zvedneme. Další pestík vyzkoušíme, takové to rychlé popojetí dozadu. Položíme špičku a je to obloučkem nahoru. Tak. Myslím si, že už jste to zvládli. Tenhle pohyb žehličky je velice jednoduchý, ale musíte hlavně myslet na to, že přední část kytičky jde po téhle hraně a trošku šikmo, tím se nám právě na té kytičce udělají tyhle ty širší hrany a potom vlastně jedeme už jenom po hraně kytičky zpátky. Celé přáníčko si olemujeme, to už všechno umíte. Tak a je hotové. Samozřejmě, že nesmíme zapomenout na vyleštění. Tak a teď si vezmeme do ruky úplně jiný papír. Myslím, že kdo ještě enkaustiku nikdy neviděl, tak se bude divit, že můžeme malovat i na černém papíru. Nebojte se, vypadá to moc hezky a efektně. Takže to vyzkoušíme. Samozřejmě, že nebudeme malovat tmavými vosky, protože tmavé vosky by na té kartičce nebyly vidět. Takže tentokrát zvolíme světlé vosky, světlé barvy a budeme si hrát. Já vám teď do toho chviličku budu se snažit nemluvit a dívejte se. Malujeme malé plochy, proto nedáváme moc vosku. Nedáváme vosk na celou žáličku. Tak, pokud nám tam někde vzniknou flíčky, které se nám trošku nelíbily, to jsou třeba tady ty skvrnky, tak je hranou žáličky. Přejedeme a už tam nejsou u tohle malování na černém podkladu nesmíme moc pokládat žehličku a tlačit na ní, protože tím, že na žehličku zatlačíme, tak by se nám barvy promíchaly. A nemohli bychom malovat třeba bílou barvou na tmavé barvy. Takže žehlička se dotýká jenom lehonce. Tak a vidíte, že i bílá barva se dá malovat na tmavší barvy. Oni se nám nepromíchají, zůstane hezky nahoře. Tak, a mně by se tam líbil ještě kousek žluté barvy. A myslím, že obrázek by mohl být hotový. Tak, takhle vypadá malování na černém papíru. Těch malování na černý papír je hodně. Kdo s námi budete chtít pokračovat, uvidíte, jak se dají papíry malovat mnoha různými způsoby. Tak a popojdeme dál. Budeme chtít kreslit někdy v příštím dílu krajinu. A když budeme chtít kreslit krajinu, tak určitě musíme umět namalovat strom. Takže si ho vyzkoušíme jen tak na nečisto. Vezmeme si kartičku a pokrýme ji voskama. Zase dáme třeba dvě, tři barvy na žehličku. Už malujeme samozřejmě celou plochou. Dáme tam barvy, které se nám Tenhle okamžik líbí, můžu vás ujistit, že není den, kdybyste používali nejen pořád stejné barvy. Budete dávat barvy podle nálady, podle počasí, podle toho, jak se vám právě chce. Tak, tahle kartička nám slouží k tomu, že potřebujeme jenom klidným rovným tahem za barvy část plochy. A teď si řekneme zásady toho, jak se malují stromy. Stromy nemalujeme tak, že bychom začali od větví a potom kroutili ruku a malovali kmen k sobě. My ho namalujeme úplně jednoduše. My si kartičku otočíme a strom malujeme bez vosku hranou žehličky. Dívejte se. Hranou žehličky si krásně vytvarujeme kmen. A potom jenom hranou žehličky a špičkou si dokreslíme větve. Vůbec nevadí, že tady celou plochu nemáme pokrytou, protože my si ji doděláme nakonec. Naším hlavním úkolem je teď namalovat strom, hezky si vyhrát s větvičkama, protože nebudeme dávat lístečky, ty si ukážeme až za chvíli, až otočíme žehličku. Tak a základní strom máme takto hotový. Čili si zopakujeme, jak jsme ho dělali. Nekreslíme ho takhle, protože vidíte, že ta práce by byla hodně složitá a naše ruka by určitě neměla ráda, kdyby se s ní moc kroutilo. Takže si otočíme kartičku, práce jednoduchá, jedeme po hraně a velice jednoduše špičkou ke straně vytahujeme větve. A pak samozřejmě chceme, aby ta kartička byla celá domalovaná, tohle nám nestačí, takže si uděláme okolíčko. A my už víme jak. Zopakujeme si při něm tupování v ruce. Takže položíme kartičku na ruku, tak abychom malovali na obrácené žehličce a hlavně že žehlička je bokem ke kartě. Nikdy ji nedáváme špičkou dolů. Proč? Protože tam je nebezpečí toho, že právě ten okraj žehličky by se nám na kartičce objevil. Takže tímhle jednoduchým způsobem malujeme stromy, to je základ. A až žehličku otočíme, ukážeme si, jak malujeme stromy, když mají listí. Tak a popojedeme dál. Žehlička se drží nejenom tak, jak jsme si ukázali, za malíček, ručička a vosky nanášíme když jí máme takhle vodorovně. Proč? Protože kdybychom drželi žehličku takhle, tak by nám všechny vosky takly dolů a to vůbec není dobře. Za tu celou dobu, co jsme malovali, jsme zapomněli, že taky tu žehličku musíme občas vyčistit. Takže si ukážeme, když tak hodinu a půl malujeme, jak vyčistíme žehličku. Je to strašně důležitý, protože všechny vosky, které dáváte na žehličku, se nám stýkají do té spodní mezery. A není vůbec dobře, když zapomeneme na čištění žehličky, protože se nám potom stane, že máme krásně namalovaný obrázek a vosk z téhle hrany nám do toho obrázku kápne a s tím už se nedá vůbec nic dělat. Takže složíme si kuchyňskou utěrku tak, aby měla pěkně hranu a tou hranou zajedeme tady do té spodní mezery. Tak a všechen vosk, který je tam, si vyčistíme. A další důležitá věc k čištění žehličky, když budeme malovat tmavé obrázky, barevné obrázky a budeme chtít potom malovat obrázek, který bude světlounký, tak je hodně důležité žehličku vyčistit. A vůbec nestačí, když jenom přejedeme přes papír. Přejela jsem přes papír, vidíte, že tady skoro není žádná barva a pak vememe buď svíčku, včelí obyčejnou svíčku přejedeme přes žehličku a podíváme se, kolik vosku jsme ještě vyčistili. Takže opravdu, když pojete vždycky do světlého obrázku, nezapomeňte na to si vyže, vyčistit žehličku. Tak a ukážeme si další malování. My jsme říkali, že žehličku držíme tímhle způsobem, ale kdo bude chtít malovat malé detaily, tak se vůbec nemusí bát žehličku vzít takhle do ruky. Tady ta část žehličky není vůbec horká, my můžeme žehličku vzít do ruky takhle. A kdy děláme tohle držení žehličky? Když potřebujeme do obrázku namalovat malé detaily. Když budeme potřebovat jenom špičičku žehličky. A stačí nám úplně tenhle ten pohyb. Takže se nebojte vyzkoušet i tohle držení. Zkuste si namalovat kytičku, kartičku, cokoliv, malé detaily a zkuste si tohle držení. Je opravdu velice příjemný a pohodlný při malování malých detailů, které kreslíme do kartiček. Tak a popojdeme dál a ukážeme si další malování s žehličkou. Žehličku sice jsme si řekli, že držíme takhle, a malujeme. Ale co se stane, když ji otočíme a vememe ji takhle? Zkusíme to? Tak uvidíte. Namalujem si klidným rovným tahem. Tím tahem já vás budu otravovat pořád, protože je strašně důležitý. A ještě vám k němu chci říct, že čím krásnější barvy si zvolíte na žehličce, tak tím míň budete muset malovat. Děláme si klidný rovný tah. Tak jak jsem říkala, málo kdy se nám povede, že celá kartička bude pokrytá barvou. Může se to stát, ale nemusí nám vůbec nevadí, že nám nějaká část zbyla. Tak a teď otočíme žehličku. Co myslíte, půjde s ní takhle malovat? Vyzkoušíme to. Žehličku si položíme touhle rovnou hranou na papír pomalu. Nebudeme chvátat. Tou rovnou hranou budeme malovat. Obrázek, který tou rovnou hranou namalujeme, může být velice plastický. Pokud si s tímhle tím tahem žehličky vyhrajete, tak uděláte trojrozměrné úžasné obrázky. Vyzkoušejte to, je to tak, který je suprový a mnoho obrázků si tím vylepšíte. A zase zkusíme plochu, která se nám líbí nechat prostředku. Zbytek otupujeme. Samozřejmě, že kartičku musíme vyleštit, ale vidíte, že ten obrázek je jednoduchý a zkuste ho, doporučuju, uvidíte, že vaše malování dostane další, úplně jinou dimenzi. Tak a pojedeme dál. Kolikrát potřebujete udělat přáníčko velikonoční nebo takový usměvavý a nechce se vám kreslit celou kartu. Chcete, aby to bylo přání jednoduchý, nebo budete malovat s dětičkama. A pak velice jednoduchý návod. Vystřihnete si jakýkoliv tvar. Budou velikonoce, můžete si vystřihnout vajíčko, budete chtít dát přáníčko někomu, kdo má rád motýly, tak není nic jednoduššího, než si z enkaustického papíru vystřihnout tvar, který se vám líbí. Tohle je tvar motýla, který jsem si nechala teda udělat na řezačce laserové, ale takových obrázků nebo papíru určitě najdete kopici. A zkusíme si namalovat přáníčko, které bude z malých motivů. Samozřejmě je to plocha malinká, tak nebudeme dávat vosk na celou žehličku, protože malujeme malé plošky a tentokrát si budeme hrát. A jak si budeme hrát? No, vezmeme žehličku do toho malinkatého držení, který jsme si ukazovali před chvíličkou, a vosk nanášíme jenom na špičky a hrajeme si s motýlem. Dáme mu barvy, které si myslíme, že by měl. Tak, motýlka si otočíme. Tak. A protože to tělíčko může být třeba těžké namalovat pro vás žehličkou, protože je to plocha hodně malá. Tak se úplně klidně domalujeme v poskem v ruce. Tak vůbec nám to nevadí. Tak. Zkusí nám namalovat jiného motýlka jinou barvou. tady u těch motýlků je bezvadný, že máme vlastně dírky v těch křídílkách, tak je zase důležitý, na jaký papír ho nalepíme, protože ten papír bude tím motýlkem prosvítat a ten motýlek bude úžasný. Jednodušší to budete mít, když budete malovat třeba vajíčka na velikonoce, tak si namalujete enkausticky vajíčko, který si vystřihnete z papíru, Vidíte, že tělíčko můžeme taky dělat žehličkou, že ho nemusíme dělat voskem v ruce. Tak a teď si představíte, že dáme toho motýlka na barevný papír. Tak takhle bude to přáníčko vypadat. Bude hezký a pokud víme, že někdo má motiv motýlka rád, tak mu uděláme strašně velkou radost. A tím naše ukázka ještě nekončí. Si představte, že mi tu žehličku kterou děláme enkaustiku, můžeme taky otočit. Možná, že o tom někdo nevíte, že jste viděl ukázky jenom na internetu, nebo vám někdo žehličku ukazoval a možná, že ani on nevěděl, že se ta žehlička dá otočit. Tak my si ukážeme, jak. Žehličku tady vypneme, vystrčíme ručičku. Tady je takový malý zářez. Abychom se nespálili, tak držíme tu žehličku opravdu jenom za tu část černou, která není horká. Tak, žehličku si položíme do ručičky a máme dalších strašně moc možností malování na obrácené žehličce. A my si hned kousek ukážeme. Velice jednoduše vezmeme papír, položíme si ho na žehličku, on se nám ohřeje a pak můžeme Malovat voskem v ruce. Takže my si nejdřív tu kartičku takhle namalujeme. Už můžeme malovat motiv, který chceme na té kartičce mít. Teď mají strašnou výhodu ti, kteří umí malovat, protože v podstatě můžou rukou tu svoji malbu ovlivnit, čili můžou namalovat klidně portrét, můžou prostě namalovat cokoliv, co umí malovat. Bezvadný i na téhle žahličce jsou abstraktní malby. Tak, pokryjeme si celou plochu žahličky. a teď si s tou plochou můžeme hrát. Můžeme používat třeba gumové štětce. Dokonce můžeme i světlými barvami malovat do tmavých barev. Pokud máme plochu hodně tmavou, tak úplně klidně do ní nemalím žlutou, modrou barvou. Vůbec to není problém. Část obrázku chceme zvýraznit. Plně klidně pomalujeme takhle. I lemování obrázku. Je jednoduché, my si prostě můžeme jenom voskem ten obrázek olemovat. Ale k malování můžeme použít strašně moc různých věcí, které máme doma jako kuchyňské potřeby. Můžeme malovat špachtličkami, Já vám ukážu. To je pro vás takový jenom zkušební vzorek, abyste viděli, co všechno jde. Já vám ukážu, jak se dá krásně malovat utrženým papírem. Vezmeme si karton a utrhneme ho. Neustřihneme. Utrhneme, protože potřebujeme takové ty trošku ozubané okraje. A tím utrženým papírem můžeme malovat. Můžeme malovat voskem v ruce. Tím, že si vosk vezmeme, A plochou vosku můžeme malovat. Toho malování je strašně moc, a my si teď ukážeme, jak se na obrácené žehličce dá dodělat strom, který jsme před chviličkou malovali. Úplně nejjednodušší je to listí dělat právě na obrácené žehličce. Na tu obrácenou žehličku si dáme vybarvy zelený, Vezmeme si obyčejnou houbičku, kterou používáme na nádobí, ale pozor na to nikdy ne tou hrubou částí vždycky tou jemnou částí. Tak teď si obrázek lehce položíme a trošičko ho i přizvedáváme a tu zelenou barvu listí, kterou jsme chtěli mít, si na obrázek natupujeme. Kartičku nesmíme na žehličce nechat položenou, protože okraj žehličky by se nám tady roztopil a udělá by nám ošklivý čáry. Pokud budete tupovat tak, že houbičkou budete tupovat i třeba jenom 10 cm od žehličky, tak se stane to, že vosk na té, žehličce, na té houbičce vám stuhne a vy tady budete na tom obrázku tupovat jenom drobečky. Pak budete obrázek leštit a ty drobečky vám rozmažou celou malbu. Čili pozor na to. Úplně nejjednodušší je vždycky trošku přitupnout houbičku v obrázku, zvednout, abychom papír ohřáli, ale aby nám tam dlouho neležel. Vidíte? kterou máme hotový, listí natupované. Tak a poslední, co si řekneme, je, že všechny obrázky, které jsme namalovali, jsou zezadu určitě od vosku. Je to proto, že žehličkou musíme věc toho kartonu ven a na papíru, na kterém malujeme, je vlask. Takže takovéhle přáníčko, když bude sebe krásnější, nikdy nikomu nedávejte. Ani tomu, kdo je nejvíc váš známý, protože on to někomu ukáže a ten se podívá ze strany a určitě se zamračí, protože tohle se mu nebude líbit. Takže každé přáníčko podlepte buď tím samým papírem, stačí čtvrtka, tuhý papír nebo oboustraná lepenka, a nebo ho nalepte na barevný papír, kde to vypadá úplně perfektně. Ten barevný papír nám udělá paspartu okolo obrázku a ten obrázek okamžitě získá ještě trošku něco navíc. Takže já vám děkuji za pozornost. Naučili jsme se další techniky. Budu moc ráda, když vaše dílka dáte do galerie, abychom se na ně podívali. Abychom inspirovali i ostatní, protože každý se učíme nejenom ze svého malování, ale i tím, že se díváme na díla ostatních. Tak se mějte hezky.